Dobré ráno, roatánci. Opět vás zdravím z Terrachula Resort. Dnes máme významný den. Přivítáme do rodiny dalšího Terrachuláka, Honzika. No a s jeho svolením vás vezmeme s sebou na takzvaný closing, což je vlastně to nejdůležitější pro každýho, kdo si u nás pozemek koupí. Totiž ve chvíli, kdy tento closing podepíšete, stáváte se majiteli. No, takže tě vítáme u nás v rodině a děkujeme, že jsme u toho mohli být. Ano, samozřejmě, zase si budeme vybírat půl hodiny, co si vzít na sebe, bože, já tenhle ten čas ráno nesnáším, ale pozor, dneska si nevezmeme plavečky, dneska to musí být šatečky, abychom neudělali samozřejmě ostudu, jdeme k právníkovi. No, protože samozřejmě potřebujeme trochu energie, tak si musíme udělat kafíčko. No, holky, taky to znáte? Myslíte si, že někde za vás někde umyje nádobí? Ne. No, nevadí, nebudeme si stěžovat, jdeme na to kafe. Někteří všímavější jste si asi všimli, že myjou nádobí v koupelně. Ano, můžeme si říct, že to je otázka za několik tisíc, kdo odpoví správně. No prostě ještě nemáme kuchyň. To všechno bude. Jsme v Hondurasu, na všechno je čas, ale kafíčko nepočká. Takže nádobí ano, zatím umýváme v koupelně, no a nějak jsme si to poskládali. Tak ale teď už konec řečí, jdeme na to. Cestou jsem si řekla, že vám ukážu náš jediný kruháč na ostrově. Tady jeden je ještě na West Endu, ale ten je maličkej, ten se nepočítá. Tak když vám někdo řekne u kruháče, tak pravděpodobně myslí tady. No a my už se chystáme na closing. Tak, Honzi, chceš nám to něco sdělit? Nechci vůbec radši nic dělat. Jsi připraven? They forgot to send the translation document, but we can, the very first part of the protocol is basically just the measurements, the attorney's information. Okay. It says that we are signing on the 8th day of September 2022. Okay. And then your right index finger, this one, yeah, right next to your name. Perfect. Ano, správně, je tady ještě jeden hezký mladík, no seznamte se, to je náš Vašek. Jo a hele, pro ty, co furt říkáte, že si ho vymýšlíme, tady máte důkaz, Vašek existuje. On jenom nemá čas chodit s náma na ty kafíčka, protože on je pořád na stavbách, hlídá vám ty baráčky a pořád někde hledá nějaký šroubečky, no. A tady přichází jedno z mých největších zklamání, já jsem doufala, že bude mít černý prst až do večera. No nic. Podepsáno. Tak se dáme do auta a popojedem. Teda kluci, já nechci prudit, ale já mám hrozný hlad. A já jsem si jako říkala, že když už jsme tady na Westu, jestli bychom se nestavili na té pizzérce. Ano, paráda, jdeme. Vidíte tady tu restauraci? Tady. To je nejlepší pizza na ostrově. Panebože, já se tak těším. Tak udělám pár kroků. Tak a v tuhle chvíli už přichází zhroucení, protože nám řekli, že mají zavřeno a otvírají až za 2 hodiny. Na to jsme neměli čas, takže jsme se přesunuli do thajské restaurace. No dobře, záplata dobrá, mají tam výborné jídlo, ale prostě ta pizza. No, budeme to muset nějak napravit ještě. Dobře, jídlo bylo fantastický, ale já jsem stejně pořád fňukala po té pice, tak mi kluci udělali radost a vzali mě ještě na zmrzku, jo. Podívejte se na to. Nejlepší zmrzlina na ostrově, teda za mě. No na West Endu opět. Ale podívejte se na to. A já jsem si vybrala tady tu kávovou, hned jsem si dala vedle ještě tu kokosovou, no a pak už jsem bohužel nic nedala, protože kluci si dali jenom 2 kopečky a nechtěla jsem vypadat blbě, že jo, a jinak samozřejmě bych si dala ještě třeba další 2. Kluci, jako máte ukaž?
Taky jste si všimli toho stroje tam, no jo. Já jsem vám vlastně jako jenom chtěla ukázat, že podívejte se na to. Nám už se zase dělá obrovský kus nový betonky. No dobře, mohli bychom se pobavit o tom, že my jsme z východu a zase se to dělá na západě. To prostě snad funguje všude, ale kluci, prosím vás, mohli byste to potom přesunout k nám na východ a opravit taky trošku silnic? No a přesně o tomhle mluvím, protože u nás na východě prostě jsou samý díry a my pak musíme furt opravovat auta. Tak jsme zastavili na benzínce a potřebovali jsme tam dolejt nějaký olej. No neptejte se mě, já jsem prostě ženská, takže nevím, co se to stalo a nějaký olej to je, takže já jsem si řekla, že si půjdu zatím koupit svoje oblíbené pití na benzínku. Benzínky tady na ostrově jsou skvělým místem. Nejen, že si to můžete koupit samozřejmě nějaký dobroty, ale perfektně se najíte. Uvaří vám čerstvé jídlo. No a já si tady vždycky kupuju takový výborný pití, do kterého jsem se zamilovala. Teda někdo mi říká, že to existuje i v Čechách, ale já jsem si toho nikdy nevšimla. Tady, tak. Už potom sahám jedna. Nebudeme říkat, že si kupujeme dvě, ale kupujeme. No, tady ta Arizona a mají různý příchutě, mangovou a pomerančovou a iced tea. No, mají hodně a já vím, kam pro ně chodit. Tak já už jdu zase zpátky, kluci už mají opravený auto a my se samozřejmě posouváme dál. Víte, jak jsem vám říkala, že když jedete do města, tak cestou zpátky musíte navštívit hodně obchodu. Přesně, to nás ještě dneska čeká. Martini, Cinzano, šampáňo, punč a grog a pivo a rum. Kde se vzala, tu se vzala. Je tu prostě rumárna. Raději Fernet valízám, radši dám všechny svý zisky za jednu dvojitou whisky. Radši dám celý svůj dům za jeden trojitej rum. Pak prodám použitý zátky, koupím si slivku na splátky. Radši si dám hnedle z rána 11 flašek šampáně. A když se mi zachce více, jistí to klášterní svíce. Pak půjdu do ulic zpívat, že nám se pod sukně dívá. Físlovi nabídnu kytku, odvezou mě na záchytku. Správně, první zastávka byla v rumárně a koupili jsme celou krabici naší oblíbený platy. Ale my se chystáme na večírek, víte, na oslavu narození, takže to není zas tak moc. Další zastávka byla v naší oblíbené hrabárně na Megaplaze, protože kluci chtěli koupit nějaký tričko. Tady teda koupíte úplně všechno, ale musíte to umět hledat. Nakonec vždycky odsud odcházíme s hodně velkým pytlem oblečení za hodně málo peněz. Ty, co právě spadly pod stůl, protože si říkají, že tady na ostrově není nic jiného než nějaký second hand hrabárna, prosím vás, tak je zbuďte a řekněte jim, že tady na ostrově je i normální krám s oblečení a nejenom jeden. To se nebojte. Tady už se to unaveně šineme k autu a přesouváme se pomalu na Terračulu. Byl to krásný den a tak jsme si řekli, že ještě projedeme pozemky Terračuly a podíváme se na výhledy a zkontrolujeme, jestli je všechno v rezortu v pořádku. Ukážu ti cestu rájem, pojď a přestaň se mi smát. Mám zaplatí dnes a nechám nás dole spát. Ukážu ti cestu rájem. Jsme na místě. Zaparkujeme, ještě jednou klukům poděkujeme za úžasný den, taky pogratulujeme a přivítáme Honzika už asi postý u nás v rodině Terračulácký, no a přesouváme se domů. Jelikož jsme dneska měli samý dobroty, tak už si dáváme jenom něco malého. Já samozřejmě svoji oblíbenou Arizonu, kde pak se tam asi vzala. No a vám už taky přeju dobrou noc. Jo, takhle, že chcete vědět, co bude příště.
No, oslava narozenin a možná i beauty salon. Tak ale teď už dobrou.